tak dnešní views z kanceláře. Ale... No nic, kamarádi, pojďme se projít, protože si musíme promluvit. Tak a dnešní video je o tom, proč nechceš žít v USA, nebo proč nechceš žít v zahraničí všeobecně. Mně strašně moc lidí píše o tom, že se chce přestěhovat do Ameriky, nebo že by chtělo žít někde v zahraničí. A já vám chci vysvětlit pár důvodů, jaký to má nevýhody. Jo, po tom, co 10 let, a možná už teďka víc než 10 let žiju, prostě různě po celém světě, teďka konkrétně posledních pár let tady v Americe, tak vám můžu hezky shrnout, co mi to vlastně dalo a co mi to vzalo. Konkrétně v tomhle videu se pobavím o tom, co mi to vzalo, jo? Takže pojďme na to. Tak, jinak vás zdravím tady z Midtown Manhattanu. A jsme na 48. ulici a budeme se tady projít taky po Diamond District. Já jsem David, vítám tady i nový sledující. Moc děkuju, že jste dali subscribe a neuvěřitelně nám ten kanál narost za poslední měsíc, 2-3 měsíce, takže moc krát vám za to děkuju. Ale pojďme se podívat, mám tady 9 důvodů, proč nechceš žít v zahraničí, nebo v USA. Jo a na konci videa, dneska jsem tady v kanclu na 49. Na konci videa vám ukážu, jak vypadá naše podcastový studio, jo? Protože dneska budeme nahrávat 1 až 2 epizody, pravděpodobně 2. Takže budeme stavět studio, ukážu vám, jak to vypadá, jaký máme backdrop Manhattanu, jo. A teďka jenom, mimochodem se tady procházíme po Diamond District, což je vyloženě to, jak to zní. V podstatě každý obchod tady v té ulici, a respektive tady jakoby v tom neighborhoodu, jsou prodejny šperků a diamantů. A mně to přijde zajímavý, že je to takhle hezky na jednom místě. A zároveň musím říct, že mi přijde trošku až divný, jak špatně některé ty obchody vypadají, jo? Protože oni prostě prodávají jako Rolexky za prostě stovky tisíc korun, ale prostě vypadá to jako nějaký sekáč, jako jo, celý. Tak zpátky k videu. První důvod, proč nechceš žít ve Spojených státech, je, že USA na tebe nic nečeká, jo. A to prostě platí, a pokud tady nemáš rodinu nebo nějaký jiný zázemí, kamarády, tak tady opravdu na tebe nic nečeká. A na začátku to prostě bude hodně těžký, jo, se tady chytit, dostat práci a tak dále, k tomu se ještě dostaneme. Ale jenom chci trošku rozbít představy lidí, kteří si myslí, že prostě přistanou v Los Angeles nebo tady v New Yorku a že prostě tady budou mít jako pohádkový život, jo? Můžu vám zaručit, že život tady bude těžší než život v Česku, jo? To vám můžu absolutně garantovat. Takže jenom na to buďte připraveni. Těch důvodů, co mám tady na tom seznamu, je dohromady 9. A teď se podíváme na ten druhý. Tak, už jsem to trochu načal, ale ty začátky budou těžký i z toho pohledu, že nejenom, že musíte vyřídit víza, ale najít si prostě práci, jo? Pokud vás zajímá způsob, jak si zvýšit šanci, že si najdete práci, tak se podívejte na mý předešlý video, kde o tom mluvím. Ale úplně na začátku to bude hodně těžký, protože prostě nemáte kontakty, nemáte reference, nemáte nic, jo? A to potom, co si vyřídíte víza, který prostě taky vám zaberou spoustu peněz a času, obzvlášť pokud použijete právníky. Konkrétně v mém případě moje první jako větší vízum O1 mě stálo 9000 dolarů, jo? Právníci zhruba 5 a pak další náklady spojený s cestama, prohlídkama u doktorů a dalšíma poplatkama, které jsou s tím spojený. Tady jsme na 6. Avenue, tamhle je Uptown směrem do Central Parku.
a tamhle downtown směrem do Financial District. Jo, jenom pro ty z vás, který zajímá jako konkrétně, kde se pohybu. Tady to je 48. ulice. No. Pojďme se podívat na na další bod tady na tom seznamu, a to je, že jakmile se přestěhuješ do Spojených států, potažmo kamkoliv jinam, tak tady prostě nebudeš mít komunitu, kamarády a kontakty, jo? A já to zdůrazňuju, protože se to může zdát jako banalita, ale kamarádi vám zajistí pocit, že někam patříte, a kontakty vám pomůžou třeba najít práci, a vy prostě žádnou z těchto věcí do začátku mít nebudete, jo? Takže jenom zase vás chci připravit na to, že to nebude lehký. Tak další bod je kulturní šok, jo? Ať už se přestěhujete do Spojených států nebo do jakýkoliv jiný země, ale ty Spojené státy jsou v tomhle ještě extrémnější, než si doufám říct spousta jiných národů, tak vás prostě zasáhne kulturní šok, jo? Protože mentalita, společenský zvyky a vlastně všeobecně chování je diametrálně rozdílný tady v Americe oproti tomu, jak smýšlíme, jak se chováme v Česku, jo? Fotografie svatební, nádhera. A jinak Radio City, možná někdo znáte. A tady už máme Rockefeller Center, jo? Rockefeller Center. Ale jak říkám, kulturní šok vás tady zasáhne, bude relativně dlouho trvat, než si zvyknete na místní přemýšlení, na místní prostě zvyky. A jedna z věcí, která je tady úplně jasná a jiná, je právě třeba politická korektnost, něco, co se jako vyloženě musíte naučit. Jo, to je prostě tak, že se to často učíte the hard way, jak se tady říká, protože prostě občas řeknete nějakou blbost, která je u nás naprosto přijatelná v Česku. Tady je třeba úplně nepřijatelná, protože tím urážíte prostě nějakou minoritní skupinu lidí. Znáte to? Jo? A to se vám tady prostě bude na začátku stávat a musíte si tak trošku jako zvyknout a naučit se v tom chodit, jo? Protože prostě naše mentalita je úplně jiná. Až se nám začíná pršet, ale další bod je trošku morbidní v tom, že pokud budete žít v zahraničí v takové vzdálenosti, jako jsou třeba Spojené státy, Kalifornie obzvlášť, tak nebudete lítat do Česka moc často a svý rodiče, nebo prarodiče, ale konkrétně třeba mě přijde svý rodiče, pokud přiletím do Česka jednou za rok, což je teďka můj průměr, tak je uvidím třeba ještě 30krát, než umřou. Jo? Prostě to tak je. Pokud přiletím jednou za rok, tak je uvidím 30krát, než umřou, statisticky. Pokud se dožijou průměrného věku. Jo, takže jedna věc, nad kterou jako nezapomenout, je opravdu uvědomit si, že ty lidi, který máte doma v Česku, který máte rádi, tak se vám prostě může stát, že je uvidíte hodně málo často a tím pádem prostě ten čas, který s ním máte, bude radikálně omezenější, než když zůstanete v České republice. Jo, tady jsme u Rockefeller Centra. Tady nevím, jestli víte, tak tady prostě v zimě vždycky postaví ten velký vánoční stromek. A tady pravděpodobně už připravujou na ledovou plochu. Ano, tady už je ta rolba na led. A tady už připravujou plochu. Tak už se blížíme pomalu do finále, ale mám tady bod, na kterém se moc nepřemýšlí většinou. Jo. Na který lidi zapomínají, když se přestěhují do zahraničí. A to je, že ty do nějaký míry přestaneš být Čechem. Pokud se přestěhuješ do zahraničí, tak do nějaký míry ztratíš svoje češství. Bože. Já se na to troubení jako nikdy nezvyknu tady. Jo? To je o plus vždycky pro mě.
Ale k tomu bodu, přestaneš být Čechem, to znamená, že prostě v průběhu té doby, co budeš v zahraničí, tak se ti pomalu bude měnit tvoje mentalita, tvoje zvyky a budeš prostě trošku vzdálenější od té české mentality. A proč je to důležitý je, že se ti může stát, že jakmile se rozhodneš třeba po 5 letech v USA vrátit se zpátky do České republiky, tak ty už budeš prostě trošku jiný. A teď neříkám, že je to lepší nebo horší, jo? Neříkám, že je americká mentalita lepší nebo horší než ta česká, ale jenom říkám, že je jiná po té české. A pro tebe může být složitý se vlastně zakomponovat zpátky do toho tvýho starého kolektivu a vůbec do té české mentality, jo? Na to prostě lidi zapomínají. A myslím, že to je prostě reálný jev a je to přirozený. Prostě ty se vyvíjíš jinak než lidi, kteří žijou na druhé straně země koule. Prostě to tak je, jo. Tak, tady je konečně trošku větší klídek. Sedmý bod a ten je, že budeš mít omezený schopnosti, co se týče jazyka. Jo. Takový jako relativně přímý, jednoduchá jako jasná věc, že prostě budeš umět hůř anglicky než místní a to tě znevýhodní a může tě to vlastně ovlivnit tak, že budeš viděnej trošku jako outsider nějakým lidma. Jo. Třeba tady New York konkrétně je teda extrémně kosmopolitní a je hrozně jednoduchý si prostě najít kamarády z každého kouta světa. Ale pak až přijde třeba na pohovory v práci nebo získání dalších příležitostí, tak to může být pro tebe o něco složitější, hlavně pokud máš třeba přízvuk. Pokud máš prostě ten český klasický přízvuk, tak to budeš mít o něco těžší, jo? A teďka jsou způsoby, jak se na tom dá pracovat, jsou takzvaný accent removal classes, jo, můžeš si vyloženě najmout kouče, který ti pomůže odstranit ten český přízvuk, aby si zněl víc jako přirozeně americky, pokud je to tvůj cíl. A znám lidi, kteří to úspěšně dokázali, jo, znám lidi, kteří prostě se začali učit anglicky až v dospělosti a mají absolutně perfektní přízvuk, takže jde to, je to možný. Tak jinak tady už se blížíme nebezpečnou rychlostí k místu, který místní New Yorkčani absolutně nenávidí. A osmý bod z 9, předposlední bod je, že první rok v Americe tě prostě bude stát mordu peněz. Nejenom kvůli třeba drahým vízům, který už jsem zmiňoval, ale i to, že ty se vlastně přestěhuješ do Spojených států a musíš v podstatě s tou kupní sílou těch úspor, který máš z České republiky, kupovat věci v Americe, kde máš automaticky nižší kupní sílu a tím pádem to prostě pro tebe bude drahý. A musíš, nezapomeň na to, že si prostě musíš třeba koupit auto, pokud nežiješ v New Yorku nebo v San Francisku, tak každý jiný město v Americe vyžaduje, aby si koupil auto. Musíš si najít bydlení, zaplatit první nájem, depozit a pravděpodobně i fíčko realiťákovi, takže 3měsíční nájmy hnedka z kraje, takže když máš nájem jako já 3000, tak $9000 okamžitě jde do hajzlu. No, takže další věc prostě na kterou nezapomenout. A s tím souvisí i další bod a už poslední a to je, že v Americe i v jiných zemích mimo Česko si budeš muset zvykat na nový způsob byrokracie a řízení toho státu a budeš si muset zvyknout na to, že tady jinak fungují daně, že tady jinak funguje pojištění, že tady jinak fungují kreditní karty a spoustu dalších věcí, které se prostě budeš muset naučit a ze začátku to může být taky pěkný oprus. Jinak je vidět i podle počasí, že tady už podzim dopadá na New York. Přestože je pořád jako relativně teplo. Jo, pořád já jsem normálně v tričku, dá se i v šortkách, je fakt jako nějakých 23-25 stupňů podle mě aspoň.
pocitově. Ale už se nám roční období mění. No a to je taky čas, kdy spousta New Yorkčanů začíná New York opouštět, protože New York je extrémně transitní město, lidi tady často bydlí na krátký období jenom. Ale ty, co tady bydlí dlouhodobě, tak často a právě na zimu odjíždí, protože tady je zima tvrdá, tvrdší než třeba v Česku. A vlastně se ti tady nechce být, to je takový jako hodně šedý, depresivní. No. No, ale já už tady odsud jdu zmizet, protože jak slyšíte, tak je to pěkný blázinec. Jak jsem slíbil, pomalu se začneme vracet směrem do kanceláře. Jo, ale tady si můžete prohlídnout, ano, nádhera. Začneme se vracet směrem do kanceláře, kde vám ukážu, jak vypadá naše podcastové studio. A tady už jsme zpátky v Diamond District. A jak říkám, já třeba, kdybych vybíral zástupní prsten, tak jako nevím, jestli chci úplně prostě, jestli chci úplně do obchodu, jako je tenhle, kde mě prostě nahání lidi u dveří, jako v nějakým, jako na nějakém tržišti v Káhiře prostě. Zpátky na 49. ulici u nás v kanceláři a jak jsem slíbil, tak vám ještě ukážu, kde nahráváme náš podcast. Jo. A máme tady kancelář, když máme hosty, kteří nám přijdou na rozhovor na ten podcast, tak je vezmeme takhle sem do kanclu, do kuchyňky, tady jim něco nabídneme. Jo, často ty hosty třeba ani neznáme osobně, je to poprvé, co se s nima vidíme. Tak se tady chvilku pokecáme a potom už jdeme do meeting roomu, který vždycky takhle překonvertujeme na studio. Pak už se jde na věc. Dneska konkrétně budeme jenom my dva s Amádou, takže máme tady dvě místa. Ale když máme hosta, tak tady připravíme tři nebo i čtyři sedadla. Máme tady osvětlení, nějaký vybavení, sluchátka, mikrofony a nahráváme to na kameru a potom jako backdrop máme tady ostatní mrakodrapy, které jsou na 49. ulici a někdy taky nahráváme v jiném patře, kde je ještě o něco lepší výhled. Takže tolik naše provizorní studio, věřím, že jednou budeme mít opravdový studio, který nebudeme muset po každý uklízet a pak zase stavět. Takže se na to těším, že jednou to určitě klapne. A já vám moc děkuju, že jste se dodívali i na tohle video. Jak říkám, nechci být nějak až přes příliš negativní kolem toho, jaký to je žít zahraničí, ale chtěl jsem vás upozornit na pár věcí, na které prostě lidi často zapomínají, když se rozhodují, jestli jít do zahraničí nebo ne. Napište mi do komentářů, co si myslíte, jestli ještě pořád i přes tohle všechno máte zájem žít v Americe nebo v nějaký jiný zemi. A dejte vědět, jestli příští video mám udělat na to, jaký výhody, jak vás to může obohatit to, že se přestěhujete třeba tady do Spojených států. Díky moc, mějte se v fanfárově a uvidíme se u dalšího videa. Čau!